Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Na památky do Tišnova. Vítejte v Tišnově. Dneska si tohleto městečko pěkně podrobně prozkoumáme. Nejprve projdeme historické centrum, navštívíme také krásný klášter Porta Cély, zavítáme do slavné vilové čtvrti, vyšplháme na rozhlednu Klucanina a chybět nebude ani pravé tišnovské občerstvení. Za celý den postupně nacouráme necelých 8 kilometrů. Výlet je vhodný pro rodiny s dětmi i pro seniory. Odpočinkových míst potkáme dost. Začínáme na náměstí. Projdeme po Jungmanově ulici do předklášteří ke klášteru, pak se vrátíme stejnou cestou. Od hřbitova vyšplháme na rozhlednu a po modré se dostaneme do cíle, kde nás čekají zabíjačkové hody. Turistickou prohlídku města rozhodně musíte zahájit tady na náměstí, protože za vidění stojí i samotná budova radnice. Zkusíme zavolat na starostu. Starosto! Ahoj, Janičko! Konečně jsi dorazila do Tišnova. Tak pojďte dolů, já chci vidět něco o těch obrázcích. Jsou tam za chvilku. Zajímavá je už samotná budova. Dřevěná radnice stála přesně na tomto místě už v 16. století. Na konci 18. století ji nahradila pořádná radnice z kamene, která byla hodně podobná té současné. Dnešní budova je totiž až z počátku minulého století a postavili architekt Fischer za 70 tisíc korun. A ty obrázky, jsou to z grafita, namaloval Jano Keller. Když se pozorně podíváš, tak na té radnici uvidíš, že převažují zobrazení řemesel, které jsou pro Tišnov a tenhle region typické, což bylo hornictví a rolnictví, ale samozřejmě tam také uvidíš poměrně zajímavé obrázky z historie města. Můj nejoblíbenější je Štědrý den roku 1620, kdy se traduje historka, že žoldáci, kteří se vraceli z 30-leté války, tak táhli Tišnovem a místní radní se jali vítat s občerstvením. Ovšem žoldáci, jak byli ještě v té bojové vřavě, tak je nenapadlo nic jiného, než radním setnout hlavy. Náhrobek jednoho z nich je dodnes vidět v zasedací místnosti uvnitř radnice. To asi proto, aby si radní dávali pozor, kde jim hlava stojí. Dalším z pěkných obrázků a významných pro historii města je vyobrazení Barbory Konické ze Švábení, což byla abatyše nedalekého kláštera Porta Cély, do kterého jistě také nezavítáš. Ta abatyše v roce 1554 udělila Tišnovu rozsáhlé práva, což tenkrát v té době pro Tišnov bylo velice významné. Hnedka v jejím sousedství je obrázek horníka, to je o tom, jak se mluvil o těch řemeslech. A ten je zajímavý tím, že ve svém levém dolním rohu má vepsáno takové heslo Tišnova, které upozorňuje na určitou hrdost nás Tišňováků a bohatství našeho města a regionu. A to heslo zní: Květnice hora, Besenek voda jsou dražší než celá Morava. A to bylo taky heslo, pod kterým místní klub českých turistů rozvíjel v okolí Tišnova cestovní ruch. Tím ale místní patriotismus nekončí. Slavný nápis, který je na východní straně naší radnice, který zní: Tento dům, ať potrvá až do konce světa, a Tišnováci po něm zůstanou 4 léta. Nakoukněte i dovnitř. Vstupní hala je krásně zrekonstruovaná a už tady začíná náš výlet za architektonickými skvosty Tišnova. My už pokračujeme dál přes náměstí Komenského kolem Morového sloupu na ulici Jungmanovu. Kousek odsud je turistické informační centrum a tam si opatřete tyto šikovné letáčky. V nich jsou zmínky třeba o významných tišnovských budovách. Toto je bývalá městská spořitelna, postavená v roce 1933 slavnými architekty Bohuslavem Fuchsem a Jindřichem Kumpoštem. Fuchs navrhl charakteristický bílý obklad z bílých dlaždic, které jsou střídány s velkými plochami skla. Vedle funkcionalismu se Tišnov může pochlubit také krásnými barokními domy. Pochází většinou ze 17. století a byly stavěny na starších základech. Tento panský dům je přímo typický. Silné zdi, průchod nebo Maashaus, tam se provozovalo řemeslo. A jeden z nejmalebnějších je tento, dům u Jana. Pojďte blíž.
Nad vchodem najdete dvě fresky svědců v rokokových štukách a v průvodci se také můžete dočíst, že podle jedné z pověstí se tady narodil na konci 14. století přítel mistra Jana Husa, mistr Karlovy univerzity Šimon z Tišnova. Pamětní deska nám ale připomíná doktora Jana Dvořáčka, vlastence, politika a účastníka Slovanského sjezdu v Praze 1848. Cesta, po které jdeme do předklášteří, je úplně nejstarší v Tišnově a právě kolem ní stály zájezdní hostince nebo třeba obchody. Za námi je dům na Pernštíně a ten je nejstarší prvovárečný. Svůj název dostal v roce 1597, kdy ho celým pivovarem i sladovnou koupila vdova po pernštejnském hejtmanovi Mikuláši Kyslíkovi z Vidolce. A naproti najdete dům na Pekle. Pojmenován je podle majitele Šimona Pekelníka. Ten měl nevydařeného synka, kterému se kvůli drobné postavě přezdívalo Pekelníček. Se svými kumpány tu vybudoval lotrovskou peleš pro nejhorší mordýře. Budova totiž měla tajný tunel, kterým mohli vrahouni unikat. I když v Tišnově nenajdete davy turistů tak jako na Karlově mostě, je tady další stavební zajímavost. Tišnovské uličky, skoro nejužší v České republice. Koželužská byla donedávna zapsaná v České knize rekordů. Měří totiž jen 77 cm. Dlouhá je 49 metrů a svůj název dostala podle cechu koželuhu. Ti zpracovávali kůži ze stažených zvířat na usně a používali k tomu moč z okolních hostinců. A že jich tady bylo požehnaně, právě proto se jim říkalo smrďaři. Teď už jenom pár set metrů a jsme v předklášteří. Pozor na železničním přechodě. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si chtěla prohlídnout klášter. Kdy začíná prohlídka? Prohlídka začíná za půl hodinky. Zatím si můžete prohlédnout tady muzeum. Je zde výstava o historii kláštera a potom nahoře v prvním patře máme výstavu minerálu a paleontologie a obytný interiér z přelomu 19. století. Tak tu historii bych stihnout mohla. Určitě. Tak vezmu obě dvě stupenky. Klášter Porta Coeli je dnes jediným fungujícím konventem cisterciaček u nás. Žijí tu čtyři řádové sestry v naprostém odloučení. Historie místa sahá až do roku 1233, kdy klášter založila královna Konstancie, vdova po Přemyslu Otakaru I., aby tu mohla dožít. Na výstavě se dočtete i o temných stránkách minulosti. Klášter vyplenili husité, pak ho chtěli zrušit protestanti, obléhali ho Švédové a nevyhnuli se mu ani pruské války. Nakonec to pak bylo zrušení kláštera císařem Josefem II. Roku 1782, kdy pak na dlouhé období celý areál sloužil hospodářským účelům. Byly zde manufaktury, textilka, barvírna prádla a nakonec i cukrovar. K navrácení klášterního života došlo až ke konci 19. století, kdy celý areál zakoupil lužický klášter Marienthal a nechali ho zrekonstruovat. Zbývalé sýpky přestavěly tuto novogotickou kapli a v květnu roku 1901 sem z Marienthalu přišlo i prvních 18 řádových sester. A od té doby zde řádové sestry žijí až do současnosti. Ani za minulého režimu to ale neměli jednoduché. Museli pracovat v JZD, nesměli nosit roucho a jen díky tomu tady řád přežil. Teď se ale pojďme kochat architekturou. Je tu totiž jedna perlička za druhou. Portál je tvořený 11 oblouky, z nichž 10 je zdobeno rostlinnými motivy, nejmenší 11. oblouk, ten je pak zdobený draky. Uprostřed tympanonu můžete vidět trůnícího Krista, který v ruce drží knihu života. Po jeho stranách stojí nalevo Panna Marie a napravo svatý Jan Křtitel. Pod jeho nohami se koří pozemští vládci. Je to zakladatelka královna Konstancie napravo a nalevo její syn král Václav I. V rukou drží model tohoto chrámu. Prohlédněte si i sochy 12 apoštolů. Protože byli cisterciáci kromě vynikajících stavitelů i skvělí zemědělci, používali ve výzdobě často rostlinné motivy.
Kostel se jmenuje Nanebevzetí Panny Marie. Byl vystaven jako trojlodní bazilika s příčnou lodí a polygonálním závěrem. Je to raně gotická stavba ještě s románskými prvky. V tomto případě takzvaný burgundský styl. Pod kostelní výzdobou se podepsali nejlepší mistři. Stavitel Winterhalter, sochař Schweigl a malíř Malberč. U bočních oltářů jsou ostatky mučednic, svaté Piňozy a svaté Teodory. Slečno, a tady vám chybí jeden sloup. No vidíte, to je stavební chyba tady v kostele. K této stavební chybě došlo tak, protože kostel musel být vystaven za velmi krátké období, pouhých 6 let, tak aby si stavitelé práci urychlili, stavěli proti sobě, každý z jedné strany. Zde se měli setkat, ale nesetkali se, nevyšlo jim to a vznikla mezera asi 60 cm. Legenda o tom praví, že levý kolík, od kterého byl vyměřován kostel, byl některým z dělníků omylem vyražen nebo vykopnut. Tento samozřejmě nepřiznal, protože se bál trestu, vrátil kolík na to místo, kde si myslel, že původně byl a netrefil se asi o toho půl metru, takže nám zde po něm zbyla tato památka. Mezi nejkrásnější místa v kostele patří křížová chodba s kapitulní síní, opět v burgundském stylu. Arkád je zde po každé straně chodby 7. Když se podíváte na hlavice jejich sloupků, uvidíte, že jsou bohatě zdobeny opět rostlinnými motivy. Údajně se tady žádný z nich neopakuje, kromě jediného, který je tady na tom druhém sloupku uprostřed. Ten není rostlinný, je to drak rdousící opici. Drak zde má symbolizovat ďábla a opice hříšníka a má to být prý varováním pro všechny hříšníky. Toto je kapitulní síň, místo slavnostního setkání řádových sester. Tady se volila abatyše, přijímali novicky a v případě úmrtí některé ze sester se odtud doposud vypravuje pohřeb. Je také zaklenutá 4-dílnou křížovou klenbou, ta zde ale dosedá na 2 8-boké sloupy. Zde uprostřed kapitulní síně je čtenářský pult. Zajímavostí tohoto pultu je, že jeho vrchní část je otočná, protože je uložena na kamenném kuličkovém ložisku, které už tehdy používali. Já vám předvedu. A abatyše, která byla zvyklá přečítat z více knih, si je po pultu mohla rozložit, stačilo otáčet a nemusel je nikdo víc podávat. Po cestě si ještě prohlédneme malé lapidárium a pak už do Tišnova zahřát se nějakým obědem. Půlku máme za sebou a je čas na malý turistický oběd a mám pro vás jednu specialitu. Restaurace Sklep se totiž nachází v bývalém židovském domě. Město na něho nechalo umístit nedávno pamětní desku obětem holokaustu a uvnitř je prý i rituální lázeň mikve. Restaurace sídlí v historickém sklepení nejstarší části Tišnova. K mikvi vedly původně 2 kanálky s čistou vodou a dovnitř se vstupovalo po schodech. V jídelníčku najdete zaručené dobroty jako třeba řízek z krkovičky nebo smažák, ale dneska, protože nás čeká ještě výstup na rozhlednu, tak dáme něco malého. Tišnovská česnečka, moravská cibulačka nebo držťkovka. Tak zkusíme to z Tišnova. Je to klasická česnečka, ale je taková tradice, tady dávají si tady nejvíc tu polívku. No je vidět, že to je opravdu poctivá česnečka, hlavně protože tam právě opravdový česnek. A některé restaurace už dneska i v tomhle podvádějí. Tak kdybychom po cestě na Klucaninu potkali nějaké upíry, neměli by po téhle česnečce šanci. Mezi oběma světovými válkami vznikla v Tišnově krásná vilová čtvrť. Nejhezčí domy lemují Rígrovu ulici a stavebně vycházejí z tehdy populární pozdní secese, modernismu, folklorního stylu a později také funkcionalismu. Všimněte si šedivé secesní vily Franke anebo této Jarochovy vily, která vychází z trendu anglických kotič. Na konci krásné ulice vidíme budovu nemocnice, bývalého Kuthanova sanatoria.
I o ní si můžete přečíst v letáčcích z Cicka a určitě stojí za to. Pomohlo totiž k rozvoji celého města a začali sem ve velkém jezdit i celebrity. To sanatorium má jaksi dlouhou historii, vzniklo vlastně už před víc než 110 lety a ta výstavba byla postupná, ty budovy se stavěly postupně, než vznikl celý ten komplex toho. To sanatorium se jmenovalo Kudhanovo, podle koho? Podle z toho zakladatele, to byl mudr František Kudhan, pocházel z ohromně rozvětvené a poměrně bohaté rodiny na Třebíčsku a asi ze 6 nebo 7 dětí. Věnoval se vodoléčbě, no a naskytla se ta příležitost, že by tady se mohl ten ústav postavit, tak se do toho vrhl, což bylo jaksi dost riskantní, protože, jak říkám, tady v okolí bylo pusto tenkrát ještě. Jací pacienti sem jezdili? Jezdili sem třeba jako dneska jezdíme do lázní? Ano, jistě, jezdili sem pacienti tak jako do lázní, nebo to by bylo asi také na lékařský předpis. A potom, jak to sanatorium získalo popularitu, tak sem začalo jezdit hodně, jak si bych řekl, významných osobností. Býval tady František Halas, Max Švabinský tady byl a potom dramaturg Národního divadla Jaroslav Kvapil. Lázeňští pacienti mají vždycky lázeňský režim. No, tady byl velice přísný lázeňský režim, například s alkoholem. Alkohol se vydával jenom na lékařský předpis tady. Když někdo chtěl jít do kina, tak musel zazvonit potom, když přicházel večer dom, aby byla přesná evidence, kde jsou pacienti. A nebo u oběda seděl ten zakladatel sanatoria, později i jeho syn, který vedl sanatorium, v čele stolu. A ten doktor Kudhan říkal, že správně se má každé sousto 60krát zkousnout. Pamatuje si ještě někdo vůbec, jaká tady byla atmosféra? No, atmosféra tady byla lázeňská, večer byly vycházky hostů, kteří chodili tady, byli totiž všude v lese, byly takové serpentiny, že se až té rozhledně dalo úplně pohodlně vyjít. No a oni večer vždycky chodili na procházku, za něma se táhl dým z Memphisek a z Egyptek, to byly nejdražší cigarety tehdy, kde jsme zbojírali špačky s kamarádama, protože jsem kamarádil se synama správce sanatoria, tak jsem sem často chodil. Naše poslední turistická zastávka bude rozhledna Klusanina, která nad Tišnovem stojí teprve pár let. Vedou na ní dvě značky, modrá a žlutá. Navrch půjdeme po žluté, protože tahle cesta je kratší a příjemnější. K rozhledně nám zbývá posledních 400 metrů a tady, pod Klucaninou, začíná naučná stezka pro nejmenší děti. Na prvním zastavení se mohou naučit poznávat od sebe různé stromečky. Na další infotabuli děti mohou hádat, jak vypadají ptačí mláďátka nebo stopy lesní zvěře. A vy velcí si to hezky zopakujte. A už jsme skoro pod vrcholem. Dobrý den, já vás tady u nás vítám. Dobrý den, co to máte? To je chleba s tvarůžkem, když se vítá chlebem se solí. U nás se vítá chlebem s tvarůžkem. A podle koho? To je dávná historie a souvisí s historií této rozhledny. Mm-hmm. Protože když byla postavena rozhledna, tak se praví, že tu jistý pan Beran nabízel turistům chleb s tvarůžkem a s limonádou. A to už byla tahle rozhledna nebo jiná? Byla to tato rozhledna, ale trošku jinak vypadala. Tento sokol, co vidíte, tak byl původní, ale rozhledna nebyla betonová, ale byla dřevěná. Na slavnostní otevření tenkrát přijel Vlasta Burian i zápasník Frištenský. Mezi místními se vykládá, že slavného komika zajímalo hlavně to, jestli je na rozhledně výtah. To já taky nerad po svých do kopce. Než to teda vyšplháme, kolik tady máte schodů a jak je rozhledna vysoká? Takže rozhledna je vysoká 30 metrů a máme tu celkem 133 schodů. A ještě pro zajímavost, na stavbu tady té rozhledny bylo použito celkem 4800 KB bloků. Na stavbu mohli přispět místní, cihličky se prodávaly za 300 a tak je Klucanina opravdu rozhledna, která patří všem. Z
Klucaniny lze vidět de facto téměř celý kruh s výjimkou krátkého výseku směrem na Brno. Jinak lze vidět do vzdálenosti zhruba těch 15 km po obvodu. Sikoř, Pojal, Zlobica, Babilom. Myslím si, že ty rozhledy, že tady jsou krásné a hlavně teda naše město Tišnov. Tady ty rozhledníky dělal pan Ivo Durec z Rajhradu. A jsou opravdu netradiční, protože na žádné z českých rozhleden se s něčím takovým nesetkal. Nechci se opakovat, ale to jsou panorámata. Když se po modré vrátíte dolů pod Klucaninu, dostanete se na sídliště. Nenechte se zmást. Je tady totiž vyhlášená hospoda, ve které si vaří prý i domácí knedlíky. Není to sice architektonický špek, ale vevnitř možná špek dostaneme. Jsou totiž zapojeni do Ochutnejte Moravu a pravidelně dělají zabíjačkové hody. Dobrý den. Dobrý den. Dáte si něco na jídlo? No, já jsem slyšela, že máte vynikající zabíjačku. Zabíjačku máme výbornou. A co máte dneska? Můžu vám nabídnout čvarky, jitrnice, tlačenku, jelita. No a co je nejlepší? Všechno je výborný. Tak já nevím, co s tím. My vám nachystáme takovej zabíjačkový talíř a můžete ochutnat všechno. Ty jo, dvě na to musí bejt. Tak jestli mi s takovým úsměvem řekli, že tohle to je jenom ochutnávka, tak bych tady chtěla vidět normální porce. Jdem do toho. Už se mi sliny zbíhají. Každý správný gurmán ví, že k zabíjačce je nejlepší jablečný křen. No a pod Klucaninou to rozhodně nechybí. To je známka k dobru. Škvarky tady rozhodně připravuje znalec, protože jsou pořádně vyškvařené a jsou echt domácí. Zabíjačkovými specialitami končí náš dnešní výlet a tak si dáme pravidelné opáčko. Vydali jsme se na památky do Tišnova. Nejprve jsme prozkoumali historické centrum, včetně nejužších uliček, potom jsme si prohlédli krásný klášter Porta Cély, česnečku Tišnovskou jsme si dali ve sklepě bývalém židovském domě, potom jsme se přes Vilovou čtvrť dostali až k bývalému sanatoriu, dnešní nemocnici, vyšplhali jsme na rozhlednu Klucanina a pod Klucaninou si teď dáváme zabíjačkové hody. Příští týden si to spolu zase užijeme. Zabíjačku, to já můžu vždycky. Tak ahoj. Kam jedeš?